Druhý ročník akce Zdobit může každý, zdobit bude každý se konal v Loretánské zahradě. Během zahajovacího dne se soutěže ve zdobení stromečků přišly účastnit převážně děti z mateřských a základních škol. Akce je pro širokou veřejnost, zejména teda pro děti v dopoledním čase, v mateřských školách a základních škol, a o víkendu může přijít široká veřejnost, můžou přijít i jednotlivci a ozdobit si tady stromečky. Tento nápad vzniknul v loňském roce, my jsme ho pokusně zrealizovali a když se na to podívám dnes, tak z toho mám velkou radost, protože už to má úplně jiný rozměr, je to mnohem bohatší, je to opravdu daleko více navštívené a je jasné, že to má smysl. Tak dali jsme to vědět ve školkách, ve školách a snažíme se vždycky jim ještě přispět nějakými maličkostmi, sladkostmi a tak, aby měli i památku na to, že byli tady a že zdobili. Takže je to takové jako propojení. Mně se tady nejvíc líbí zdobení stromečku a jak se tady můžeme opéct bořsty. Mně se tady nejvíc líbí to zdobení stromečku a ten čaj je moc dobrý. No ten je taky nejlepší, protože zahřeje ruce. Většina soutěžících do Loretánské zahrady přicházela s vlastními ozdobami. Pořadatelé soutěže jsou ale připraveni i na opačnou variantu. Je tam připravena ta Ježíšková dílna, kde ti, kteří přijdou třeba odpoledne, anebo nemají nic připraveno, že si můžou sami vyrobit nějaké ty ozdoby. Akce potrvá až do 22.12., kdy budou vybrány 3 vítězné stromky. Dalších 10 pak poputuje do vybraných domů pro seniory. Kristýna Svobodová, Televize Praha.